dnes pokračoval přednášce, kterou jsem měl minulý rok na ZDI. Přednáška se týkala softwaru a spolupráce. Začal bych na začátek opět tady tím podstatným citátem z knihy Definice hnutí Zeitgeist, který zní, žádné tvrzení není chybnější než deklarace, tohle je moje myšlenka. Pokračoval bych teda v té přednášce tím, že bych dnes představil programy a nástroje, které jsme v podstatě od minulého roku nasadili v rámci hnutí a chtěli bychom je představit z toho důvodu, že je můžeme nabídnout i ostatním organizacím k využití, nejenom vlastně pro naše potřeby. Jedná se tedy v první řadě asi nejdůležitější Interforum, které potom představí Martin. Já se budu věnovat hlavně teda těm zbývajícím bodům, což je program Mumble komunikační, hlasový, potom je to server Jabber, který umožňuje textovou komunikaci a platformu pro spolupráci na projektech, která má momentálně název Wikisdílení, ale není to ještě vůbec finální. Jenom bych chtěl podotknout, že všechny tyto záležitosti jsou plně otevřené, open source a navíc zdarma. Takže začal bych teda u toho Mumble. Jedná se o program, který umožňuje hlasovou komunikaci, a to hlavně konferenční, protože uživatelé se sdružují v jednotlivých kanálech, kde spolu můžou mluvit. Tento program je tedy optimalizován pro konferenční hovory. Je optimalizován tak, aby byl co nejmenší datový tok. A zároveň tato komunikace je plně šifrovaná. Pokud byste chtěli třeba komunikovat jednotlivě s jedním uživatelem, jako je to na Skypeu, tak musíte být přesto v jednom kanálu, který si můžete zaheslovat, ale taková individuální komunikace v tomto programu není. My tento program hnutí využíváme pro vlastně konference, kde nahráváme důležité novinky, které se udají třeba jednou týdně. Tady bych ukázal náhled z toho programu, jak vypadá. Je to v podstatě menší okno, v pravém menu je tam vidět seznam jednotlivých kanálů s uživateli a v levém sloupci je potom záznam toho, co se dělo, a četovací okno. My bychom tento Mumble server rádi nabídli i ostatním organizacím k využívání, protože velice málo zatěžuje v podstatě naše zdroje. Určitě spousta organizací by mohla tento nástroj využít, a to nejen z důvodu, že ta komunikace je šifrovaná, což je třeba u ostatních nástrojů celku problém. Není potřeba pro ten Mumble žádná registrace, máme návod na stránkách hnutí, kde si můžete přečíst přesně, jak to nastavit. A je tam i kontakt, pokud byste měli nějaké problémy, nebo pokud byste chtěli třeba od nás založit vlastní kanál, který tam je trvale vystaven. Kdybych měl teda ten Mumble porovnat se Skypem, abyste měli nějaký přehled, tak, jak už jsem říkal, ty hovory probíhají v kanálech, takže kdokoliv má heslo do toho kanálu, tak se tam může kdykoliv připojit. Není to teda jako vyloženě konferenční hovor jako ve Skypeu. Na Mumble ale nejsou žádné reklamy a nepotřebujete žádnou registraci, žádný účet. A je hodně pravděpodobnější, že neobsahuje žádné funkce, které byste od toho programu nečekali, protože to je to open source. V podstatě u některých jiných programů se dost spekuluje o tom, že komunikace lze rozšifrovat třeba, a to by se u tady toho programu dít nemělo.
Tady bych přešel k našemu serveru Jabber. Toto je server pro v podstatě pouze textovou komunikaci v reálném čase. Můžete si to představit například jako když si na Skypeu s někým píšete textové zprávy nebo používáte facebookový chat. Pro ty, kteří jsou třeba méně technicky znalí, tak jako kdybyste si posílali e-maily a čekali vždycky na rychlou odezvu od vašeho protějšku. Tady ten server umožňuje posílání souborů a samozřejmě veškerá komunikace je šifrovaná. A to včetně hesla, které má vlastně uživatel na svém účtu. No, takže i kdyby se stalo, že někdo ten server prostě prolomí, tak to heslo je v takovém tvaru, kde není čitelné. Tenhle ten server potřebuje nainstalovaného klienta. Na vašem počítači těch klientů je hodně, můžete si vybrat ze spousty otevřených tak uzavřených řešení. Všechny tyhle ty řešení skoro umožňují posílání těch souborů a šifrovaná komunikace je vynucena z naší strany, takže se nemůže stát, že by to bylo nějak dostupné, odchytitelné a podobně. Kdo by měl zájem teda o účet na tom našem serveru, tak nás můžete kontaktovat, kontakt najdete v sekci kontakty na stránkách hnutí. Tady bych přešel dále k vlastně popisu takového ideálního systému, který bychom si představovali pro budoucnost a který už jsem zmiňoval trošku minule. V pár bodech teda měl by to být databáze všech známých výrobků se všemi parametry, kde si jednoduše ten prvek najdete a zároveň máte možnost si ho jednoduše upravit. Budu tady třeba uvádět příklad na židli, že si můžete změnit barvu, můžete si ten produkt v podstatě upravit po všech parametrech. Tenhle ten program by měl mít přívětivé uživatelské rozhraní, tak aby mu každý rozuměl. A měl by být tedy přístupný co největšímu počtu lidí. Ty úpravy, které byste provedli na jednotlivých produktech, například změna barvy té židle nebo změna materiálu, tak všechny tyto výsledky by byly ukládané do databáze a automaticky sdílené se všemi ostatními lidmi, aby měli k těm úpravám přístup a mohli to dále rozvíjet. Protože tím pádem zlepšujete i život ostatním. Zároveň tento program by ideálně měl mít jakousi kontrolu proveditelnosti. To znamená, když navrhnete židli, která by měla tři nohy a nebyla by schopná stát, tak ten program by měl být schopen to v podstatě zjistit, že ta židle nemá balanc správný a nenechá vás ho vyrobit. Protože by prováděl takovou automatickou kontrolu. To samé, kdybyste si navrhli třeba židli ze zlata, tak ten program v rámci dostupných zdrojů vyhodnotí, že třeba zlato je nedostupné a nenechá vás tu židli vyrobit. A další podrobnosti k tady tomu v podstatě návrhu jsou také v té knize definice hnutí Zeitgeist, kde si můžete o tom přečíst více. To je hezká teorie, hezká věc, které bychom chtěli dosáhnout v budoucnu, ale je potřeba také něco dělat už dnes a my jsme na tom pracovali od minulého roku a tu platformu, kterou jsem minule prezentoval, tak jsme do nějakého způsobu rozjeli. Je to tedy platforma pro tvorbu projektů prozatím, je možné, že se bude dál rozšiřovat, to záleží na zpětné vazbě uživatelů. Je to tedy místo hlavně pro vaše projekty, je to místo zdarma a hlavně bez ptání. Můžete tu platformu využívat pro jakékoliv věci, které by mohly nějakým způsobem zlepšit chod světa, mohly by být někomu prospěšné.
Na té platformě stavíme na licenci Creative Commons a konkrétně takové, která umožní ten obsah publikovat na té platformě zdarma a dostupný všem bez jakéhokoliv omezení na využití. To znamená, že i když si vezmete nějaký projekt, který už tam je, můžete vytvořit si z něj odvozené dílo na té platformě a můžete pokračovat třeba jiným směrem. A dále můžete třeba i tu dokumentaci využít tak, že podle ní vymyslíte nějaký komerční produkt a můžete si ho klidně i prodávat. Nijak v podstatě ta licence neomezuje to využití. Jakmile tam pod tou licencí uveřejníte nějaký obsah, tak automaticky ten obsah musí být dostupný všem a nemůžete ho nijak vlastně omezovat. Všichni na něj mají nárok a můžou s ním nakládat podle té licence, kterou jsme zvolili. Tak pro tu platformu jsme využili teda software MediaWiki, který je na Wikipedii. Wikipedie teda používá tento software. Pokud jste někdy na Wikipedii něco editovali, víte, že tam může prakticky kdokoliv do toho systému dělat úpravy, kdokoliv může upravovat ty články. My jsme se rozhodli, že toto není úplně ten nejvhodnější přístup, a tak jsme udělali určité restrikce. Uživatelé se musí registrovat a za druhé každý, kdo založí projekt nebo jakoukoliv stránku, tak je jejím vlastníkem a pouze on rozhoduje o tom, která verze bude zobrazena. Takže všichni uživatelé té platformy mohou ty stránky editovat, mohou tam dělat úpravy, mohou si to skopírovat kam chtějí a pokračovat jakoby vlastním projektem, ke kterému mají oni potom práva. Ale ta verze, která je dostupná na té původní stránce toho autora, který založil ten původní projekt, tak pouze on rozhodne, která verze tam bude vidět. Jo, samozřejmě jdou znovu zobrazit potom dodatečně všechny úpravy všech uživatelů, ale pouze on rozhodne, která ta verze bude výchozí. Takže mu do toho nikdo v podstatě nemůže kecit. Tak, to by nebylo všechno, protože velice důležitou součástí této platformy je právě webová semantika, což je nadstavba, která umožňuje ke každé stránce nebo projektu dávat vlastnosti, které jsou potom strojově zpracovatelné. To znamená, můžete třeba projektu určit, z jakého se týká oboru, jak vzdělaného uživatele, jak vzdělanému uživateli je to určeno. Můžete tam třeba dát parametry, jestli očekáváte pomoc od ostatních, nebo jestli si chcete ten projekt řešit sami. Jestli je teda rozpracovaný, kdy skončil, z jakého důvodu třeba nemůžete pokračovat a tak dále. Tyhle vlastnosti si může navíc každý, kromě těch přednastavených vlastností, si může každý uživatel vytvořit naprosto svoje vlastní. Jde jenom o to, aby ostatní se o tom dozvěděli a aby je mohli používat také. A k čemu je to dobré? Jelikož těmto vlastnostem rozumí ten počítač, tak díky nim můžete složitěji nebo vytvářet složitější vyhledávací vzorce. Můžete například si nechat vypsat, až ta databáze bude větší, tak si můžete nechat vypsat všechny projekty, které jsou ve stavu rozpracované. Zároveň vám to vypíše, pokud chcete, všechny projekty, které jsou z určitého oboru. Zároveň, jestli ten vlastník očekává pomoc, zároveň, jestli je to úroveň třeba hobby nebo provědce. Všechny tyhle ty parametry, které si zvolíte, tak zároveň vám to vyfiltruje a vidíte přesně jenom to, co chcete. Žádné prostě vyhledávání pomocí nějakého vyhledávače a podobně. Můžete si zvolit přesně, které vlastně sloupečky v tom výstupu jsou potřeba. Jo? Například ke každému projektu si můžete zobrazit libovolně jeho krátký popis a tak podobně.
Tento postup jsem chtěl zmínit kvůli tomu, že je dnes docela nevyužívaný. Měl jsem třeba osobně takový jeden problém, když jsem hledal na internetu malé zařízení, malý počítač, který by měl připojení k Wi-Fi a zároveň by měl audio konektor. Prošel jsem spoustu stránek, spoustu internetových obchodů, ale nikde jsem nenašel jakoby filtry, které by mi umožnily zobrazit takovýto produkt. Nebylo tam nikde možné naklikat, aby se mi zobrazily všechny produkty, které tohle mají. Takže jsem s ním strávil spoustu času. Pokud bych ale aplikoval ten přístup semantiky, tak bych jednoduše si najel na stránku, která vypisuje všechny například ty počítače a zadal bych si ano, chci vypsat, vypiš mi všechny produkty, které mají ten jeden konektor a které mají třeba Wi-Fi modul. A okamžitě bych měl tabulku všech, pokud by důsledně firmy a uživatelé tyto informace vyplňovali, tak by to vyhledávání bylo mnohem rychlejší a přesnější bez reklam a tak podobně. Tak, tady mám ukázku vlastně toho formuláře, když si chcete založit projekt, co je tam, co se tam dá například vyplnit. Můžete vyplnit, pokud ten projekt je nějaký podřazený jinému projektu, jakých oborů se týká, jaké skupiny, organizace a podobně. Vyplníte základní popis. Můžete vyplnit výsledek toho projektu, krátký, podle toho všeho si to uživatelé můžou vypsat. Třeba si vypíšou všechny hotové projekty a do druhého sloupce hnedka si k ním dají zobrazit v podstatě ten výsledek, výsledný text, no třeba pár vět. Jo. A nemusí vůbec na ten projekt klikat, mají to ke každému projektu na řádku v tabulce. Pak tady úroveň třeba vzdělání, typy informací na té stránce a tak podobně. Tak. Ta platforma se momentálně nachází v testovacím provozu. Tato funkcionalita, kterou jsem popsal, tak tam již funguje. Máme plán přidávat další, ale to záleží na, z velké míry teda na uživatelích, protože potřebujeme tam vložit další projekty. Samozřejmě některé příkladové projekty tam už máme. Na nich si můžete vyzkoušet například stránky, které vypíšou všechny hotové projekty, všechny rozpracované projekty a tak podobně. Pokud by měl někdo zájem si tam přidat svůj projekt, tak určitě se nemusíte bát. Ty projekty nebudou vymazány, je to téměř vyloučeno, protože ty úpravy, které se chystáme dělat, tak by to neměly nějak ohrozit. Další věc, kterou bychom velice ocenili, je vlastně pomoc s tím vlastním testováním, protože ta platforma je navržená tak, aby opravy většiny textů například nebo chybné výpisy v tabulkách byly opravitelné běžným uživatelem. To znamená, běžný uživatel upraví například stránku, která špatně vypisuje, co se mi stalo zrovna nedávno, byla chyba ve vypisování rozpracovaných projektů, takže bylo potřeba v podstatě navrhnout nové řešení, opravit tam kritéria, podle kterých se ty projekty vypisují a ty kritéria jsou poměrně uživatelsky čtivé, takže to může kdokoliv udělat a potom administrátor, když s tím souhlasí, tak jenom v podstatě klikne na jeden odkaz, že souhlasí s tou úpravou a okamžitě se to promítne všem ostatním. Tak tento projekt je uveřejněn na stránkách hnutí, můžete si to tam najít v sekci spolupráce, pokud se nepletu. A potom už je to jenom na vás, protože rychlost dalšího vývoje záleží především na uživatelích, jelikož tak je ten systém navržen, nemůžeme na tom dělat sami, protože jeden člověk nebo dva
tak to ten vývoj bude pomalý. No, pokud se do toho zapojí celá komunita, která krom toho, že bude ty projekty si tam psát a využívat tu platformu, tak bude dávat i zpětnou vazbu, případně bude sama opravovat chyby, ať už nějaké překlepy nebo gramatiku, nebo dokonce i teda tu programovou část, která není až tak nesrozumitelná, tak by to podstatně urychlilo a věřím tomu, že ta platforma může být užitečná. Můžete si vyměňovat zkušenosti mezi sebou, můžete svoje projekty tam dát pro případ, že by toho někdo v budoucnosti mohl ocenit, mohl by se mu to hodit a nikdy nevíte. Takže budeme rádi, když se přidáte a já děkuji za pozornost.